Good luck. Thanks. Jdem na ně. Už jsem skoro nahoře. Harry, jdu doma. Dominus je zvomán, i ty jsi zvomán, on je zvomán. Ne, proč se to laguje, ty vole? Ty vole, ty pade jak hrušky, vole. To je dobře, vole, dávej jim kretén, vole, to je zabij, vole. Ty pade jak hrušky, ty vole. Tím DPS musí dát tak svině, vole. No, já mám 2 bossy dole z toho prvního aktu. No, to je správný, vole, jen tak dál. Než už je konec, vole, to neklid. Ale teď ta je ta vyčkavá. A dává, bacha na ty totemy. Už jdu po něm, vole. Ona se je obnovuje, tak kurva. No to běž, to od nich utíká a běž po nich, jenom to asi nemá cenu zabíjet. Octavia, vole, pojď, vole. Škoda. Tady, vole, třetí dole. Ty vole, ty totemy. Hilenzi jde. Další dole. Ježiš, ty vole, Laserman. Když tak můžeš do portu lahvičky, jestli máš. A nebo když tady máš laser, tak můžeš zabít ty zombíky nahoře. Utíkej. A ne, hlavně nestůj, vole, před ním, aby tě neprásk do země. Ježišmarja. To discharge, vole. Já si sem hodím totem. Když on se umí portovat. Jo. Jsi nějaký odolný, kámo. Kde jdeme na Dominuse? Yes, man. Buď se portuje. Pojď, vole. Čau, dědo, vole. Dědo, vole. Ježíš, vole, jdi ode mě. Nestrhej se. Už teplej. Tým, Ježišmarja. Ty, co je? Tuc, média, béďa. Tuc, šel dole. Ne! Běž ode mě. Já tě nemám rád, kámo. Jo, já nemám manu, ty vole, potřebuji nějaký tvoje šašky zabít. No, to si víc tak dělej u mě, ale pak udělej ten portál, tam až to promění. Portni se zpátky, na 100% se pak portni zpátky a pak zase tam vlez a udělej si portál a začni tam s tím debilem. Kam se sportnu, vole? Pojď sem, vole. Srábek. Tak. Udělej si port, portni se zpátky, na 100% se portni zpátky, vlez dovnitř, udělej si port a jdeš do něj. A jdi tam hlavně pod tím poklopem a nechodíš, budeš krvácet. Polez ven. Už jedeš, vole. Pojď. Co, tady ti to nic nedělá, holka. Tak už jo.